Já jsem Hanka Volfová a ráda bych vám představila svůj cvičební program WOLFITNESS. Moje tréninky se skládají nejen z vytrvalosti, ale i síly a flexibility. Zaměřuji se především na komplexní trénink, kdy posilujeme celé tělo současně. Preferuji hlavně cvičení se svojí vlastní vahou, případně s lehčíma činkama nebo odporovou gumou. Byla bych moc ráda, abychom společně ve cvičení našli nejenom motivaci lépe vypadat, ale především se lépe cítit. Já jsem Hanka Volfová a tohle je WOLFITNESS.